Martin Savohýl neúprostně se tam prodáhnul, nedal Aleksandr Lukašenko šanci. Aleš se tam ještě zpomalil. Aleš šel do kontaktu s mezí, toho zpomalilo a Martin Samohýl krásně proklouznul okolo Aleše Fučíka na první pozici a už ujíždí. Samozřejmě Martin Samohýl má zkušenosti s touto tratí, je to téměř domácí jezd ze Zlína, takže zná jí trochu lépe než Aleš, ale včera to tak nevypadalo. Aleš včera udělal absolutní vítězství v té rozjížďce před Martinem. Martin vůbec nestíhal Alešovi a dneska je to zase naopak. Aleš Fučík ale nejede úplně naplno. Samohýl, Fučík, Horčička, Červený, Bartoš, to je pořadí po průjezdu pod naší rodiší. Martin Samohýl využívá zkušenosti s povrchem přerovské trati, protože to je vidět, že jede jistěji na tom rozbláceném povrchu než Aleš. Podívejte se, jak Martinovi funguje podvozek. To je nádhera v té zatáčce. Ta Fabie drží. Bartoš jede svůj první závod pod novým soutěžícím, pod vlajkami KRT se Znojmou. Bartoš je další posilou týmu KRTZ, počínaje tímto závodem. A Martin Samohýl, úplně jistá jízda. Vidíte sami, že Alešovi to auto nesedí a v té trati je v Martinovi. Horčička samozřejmě prozradil, že jeho auto je podstatně těžší než auto konkurentů díky konstrukci, takže třeba zrovna na tom rozbláceném povrchu Dušanovi nefunguje to auto tak, jak by potřeboval, protože ta setrvačná síla na tom plátě vynáší těch zatáček dále než konkurence, která je lehčí. Takže Martin Samohýl se na to lépe vyspál na dnešek, protože včera to bylo úplně obráceně v souboji s Alešem. Přesně takhle ujel včera Aleš Martinovi. Ano, a nyní tady projíždí ten Lukáš Červený se svým jedničkovou Fabií. Samohýl, Fučík a teď dlouho nic. A se ztrátou 11 vteřin přijíždí Dušan Horčička se ztrátou na Aleše Fučíka. Tak Lukáš Červený na čtvrté pozici a pětkou to zavírá.